Čím jsou jedinečné závody traktorů v Josefově? Dalo by se vyjmenovat spousta superlativů, ale hned dva převládají. Za prvé je to pohostinnost a s tím spojená dobrá nálada jak domácích, tak návštěvníků. Za druhé trať, která je pro závodníky atraktivní. Navíc tento rok před závody zapršelo a tak se účastníci závodu museli poprat s nástrahami terénu. Jak byli spokojeni? Trať je nejdelší v republice. Jezdím po těch traktoriálách pravidelně a 4,5 km trať. Dobré, dobrá trať. Slyšel jsem, že tam trošičku zapršelo, že jsou tam takové specialitky pro vás? Jsou tam kaluže, ale jako to přeletím a nechám je za sebou. Mohl byste nám nějakým způsobem představit váš stroj? No, to můžu. Takže motor, 1.9 turbodiesel Peugeot i s převodovkou, nápravy Nissan Patrol. Tak to jsou tak hlavní díly, no. Toto asi pravděpodobně není sériová výroba. Ne, to je doma děl, automaticky dělaný traktor. Mám doma až jeden, toto je 4x4 a doma mám 4x2. Co říkáte na trasu, jaká byla? No, jak loni, akorát bylo větší blato, no, takže trošku to blato nás zaskočilo, ale jinak všechno v pořádku. Jak jsme si upostavili, tak ju máme. Co říkáte na tu trasu, jako na to bahno a takové, hrabali se tam někteří, nebo projeli to v pohodě? Pro vás to bylo asi jednodušší, protože vy jste vysoký? Ano, pro mě to je jednodušší. Jednak to mám odpružený předek proti těm 25, druhak velký záběr, nové gumy, dělá to svoje, no, takže, a lehkej hlavně, nic za sebou netáhnu, tak pro traktor ještě, aby zapadl, no, to už by byla ostuda. Rozumím. Představil by se nám nějak svůj stroj? Ano, je to Zetor Super, neřeknu vám přesně rok výroby, jestli to bude kolem roku 60, 64, já nevím. Používal se to dřív v zemědělství jako těžký traktor na orání a na takové. No a já jsem si ho trošku zrekonstruoval a mám ho na mulčování, tahám s tím mulčovač. Když jsou závody, tak se toho účastním. Vypříhnu mulčovač a používám ho pro zábavu aj. Jezdil jsi někdy i v těch novějších traktorech, nebo znáte ty novější traktory? Ano, znám, jezdil jsem, ale toto je taková historie a tradice a toto mě takový, to je ono zkrátka. Nový traktor, to není ono. A ten smrad z té nespálené nafty, to se nedá s ničím porovnat. Co říkáte na trať, jaká byla? Byla těžká, složitá? Ani ne, moc hřbatá trochu. Viděl jsem, že tam trošičku napršelo, jaké to bylo? Dobrý, to nevadí ničemu. Představil by se nám váš stroj? Stroj jsem pořídil 2 roky zpátky a byl tam motor, který jsem vlastně předělal na jinčí a mám to jakože domácí pomocník, ale čel jsem teď po první jel a jinak v pohodě. Závodníci byli spokojeni a závod si nadmíru užívali, stejně jako přihlížející návštěvníci. Kolikátý je to ročník, nám prozradil starosta Josefova Vojtěch Pospíšil. Je to už 11. ročník a jsme rádi, že přes všechny možné peripetie během posledního roku a půl přišlo sem poměrně dost lidí. Jak je závod rozdělen? Tak závod je rozdělen na 6 hlavních kategorií. První kategorie je prkač Winnie 1, potom je prkač Winnie 2, Winnie 3, pak jsou traktory, to je traktor Skoronovic a traktor Veterán, a potom je pak je Babette a Fechtl. No a pak jsou po hlavním závodu, potom jsou dětské kategorie. Jak náročná je trať? Náročná bude letos, protože teď 2 dny popršelo, takže v těch místech, které nejsou zpevněné, tak jsou takové poměrně podmáčené místa, takže si tam ti závodníci užijí, ale jinak ta trať, mám za to, že snad 3-4 roky je stejná, je to závod na rychlost, je to spíš recese, takže věřím, že se pobaví i ti závodníci, všichni, co se přišli podívat. 42 závodních strojů sledovalo přes 400 diváků, které mnohdy pohltili závody natolik, že společně skandovali a fandili závodníkům jak na startu, tak i v cíli. Jedním z diváků byl i ředitel nemocnice v Hodoníně, kterou jsme se zeptali, jak se mu v Josefově líbí. Je to nádherná akce, protože to burácení motorů nablízkaných a vyladěných strojů, které tady vidím, ať už jsou to ty vinohradnické traktory, které ještě pamatuju z doby desítek let nazpět, nebo těch novějších, tak je nádhera. Myslím, že si to všichni užívají, já taky. Naláká vás to sednout na takový traktor nebo koupit takový traktor a jezdit, zúčastnit se takovýchto závodů? Já se přiznám, že jsem to už dneska vyzkoušel, protože mi nedalo na jeden z těch traktorů vylézt a zkusit si to, jaké to je. A musím říct, že jak tady pozoruju ty děti, které opravdu jsou nadšené a říkají, maminko, tatínku, kup mě traktor, tak já začnu pomalu šetřit také, protože mám vnoučata a určitě jsem také přivedu. Na závěr reportáže si s námi projeďte celou trasu zrychlené spanilé jízdě všech traktorů.